Vážení přátelé, srdečně vás zdravím, tentokrát 1. října ve čtvrtek. Slovo ze Starého zákona. Poněvadž obměkčeno jest srdce tvé a ponížil ses před Boží tváří, vyslyšel jsem tě, pravý Hospodin. Já jsem nejmenší z apoštolů a nejsem ani hoden jména apoštol, protože jsem pronásledoval církev Boží. Milostí Boží jsem to, co jsem. To byla slova ze Starého nového zákona. Řada lidí přichází za psychology nebo hledá pomoc nějakých dalších lidí s tím, že si neví rady se svým životem, s tím, že udělali něco nedobrého, něco zlého, teď je to trápí a tíží a oni vnímají, že to vlečou jako těžký baťoh životem, jako něco, co je pronásleduje, co je strhává k zemi, co jim nedává pokoj, co jim nedává spát. A neví, jak to nějakým způsobem odčinit, neví si s tím rady, protože je to stále přítomné, je to stále živé v jejich životech. Ta dnešní slova k nám mluví zcela jasně. Když zažijeme, zakusíme to, že jsme udělali něco zlého, nedobrého, že náš život je plný věcí, které nejsou dobré, našich proher, našich slabostí, selhání, křivd, které jsme někomu způsobili a podobně, tak to není konec té naší cesty, ale má to východisko. Je možné s tím přijít před Pána Boha. Když bylo obměkčeno tvé srdce, když se sponížil, tak já jsem tě vyslyšel. Byla slova Starého zákona. I apoštol Pavel, který napsal ta slova z Nového zákona, tak mluví o sobě tak, jak prostě, jaký byl. Ale vydává svědectví o tom, že Bůh se k němu sklonil, že ho pozvedl, že mu dal prožít odpuštění a svůj milost. A tak i dnešní den můžeme spoléhat na to, že když přicházíme k našemu Pánu s věcmi, ve kterých selžeme, ve kterých prohrajeme, kdy někomu ublížíme, ukřivdíme, tak můžeme přijít k našemu Pánu a prosit ho za odpuštění. On je ten, který se sklání k těm, který k němu přichází. Dává jim odpuštění. A to není jenom fráze, to je opravdu skutečnost. To člověk pak může prožít na sobě, jak to Boží odpuštění v něm působí a přináší dobré věci. Pane Bože náš, děkujeme za to, že i ten dnešní den můžeme prožít v jistotě, že ty jsi s námi a že ty nás provádíš. Provázíš a že nic, žádná naše slabost, nic, co prostě prožíváme i v našich životech, že nás prostě nemůže oddělit od tebe, od tvé milosti, od tvé lásky, že ty jsi ten, který nám odpouští, když tobě přicházíme a přinášíme ti s lítostí ty věci, které vstoupily do našich životů, které jsme vykonali. Děkujeme za tvé odpuštění a tvé milosrdenství, které nás provází. Amen. Tak požehnaný čas.